Urvájs, Urvínku. Hele, Urvájs. A co je ta čůra? Co nevíš, kolik je hodin? No, mankote. Já to musím vědět. No, co jsi zase do noci dělal? Byl se Žerikem. Jo, se Žerikem. Ale jenom ve snu, ne? Ne. Ženo. Když vidíš, jak máš špinavý nožičky. Aha. No, a ty jsi v noci někde být. No jasný. Není zákaz vycházení, ne přece. No, Urvájs, ty máš víc štěstí než rozumu. No to si píš! No, mankote. No, hlavně, že do noci couráš. Už je podívej se, za chvíli bude v oběd, že ano? No jasný, půjdeme ven. Je tam sní. No jo, no jasně, teď máme únor, ne? Že ano, že? No to bývá poledno, no. Tak co, kde máme to vodítko na Žerika? Kam schodá? Já nevím, bylo v vodníku. Já to, manko, ten kam schodá? Vodníku! No já se tam podívám. Manko, ty, kde je zase to vodítko na psa? Říkáš vodníku? Bylo v vodníku. Urvájs, nekecáš mi. V vodníku bylo. Já ho tam nevidím nikde. Ale Urvínku, teď se ho dá v holkostru v kuchyni. Dáš ho na holkostru v kuchyni, co to kecáš, Vaničko? Co dělá vodítko v kuchyni, mankote? Já jsem ho tam nedával. Ale jo, Urvínku, tak se tam dalo samo, ne? Že ano. Nebo ho tam dal Žerik. No, dejte mi to, Urvínku. Ježiš, Žeriku? Mamku, tedy, kde je zase ten pes? Tak co, no, půjdem? Máš vodítko? Dělej, byste se taky oblíc, ne? Já jsem oblíčený. Oblíkáme. Je tam, ale... jsem oblečený. Že ano. Tak jdeme, ne? Jo. No, vidíš, no, nějaký lidí to sebou. Že ano, a nějaký peníze, ne? A ta čůro, nech ty peníze bejt furt. Já nemáš jídlo. A, no, já nemám jídlo. Mankote, co je zas tohle? Jídlo. Jídlo, mně to připadá jak krabicový víno. Žádný krabicový víno. Je to jídlo. Spagety? Jo, tak jo. Doufám, že mě Urvájs nekecá, že? Ano. Je to jídlo! Aspoň doufám. Tak co, jdeme? No jdeme! Jdeme, máme Žerku. Kde máš to vodítko? Ty jsi sobral přece. No jo, mám kote, já už jsem z toho úplně... To je blbej. A kde je Manička? Manička? Ale Urvínku, já jsem přece v kuchyni. Manička? Tam jdeme. Počuk. Naučná stezka,
Že? A proč tady ano. Voda? No, Urvajs, protože voda je základ života, že no? Já jsem myslel, že základ života je spánek a jídlo. Ale no to ale taky, ale ten je zamrzlej v ledu. A proč v ledu, co tam dělal? No, co by tam dělal, no? Asi chrápal. Asi tam spadl, nebo tohle to, nebo... Co je to? To je škorpion! Teď je to kořený! Kurva jsme! Dej pokoj! Dej pokoj! Vážené hlavě! Máš ho tady! Kurva jsme! Já to sundám, počkej! Lukáš, prosím tě, nezpočno, teď je to... Teď je to hračka! Je... A to si tady neposlá ta čovna! To je... No, to je nějaký gumový, no. Kurva, se můžeš s tím akorát strašit holky. Holky z naší školky! No ano. Co budeme dělat teď? No, co budeme dělat? No, kavša Vánička. Já nevím, Mani? Vánička! Vánička! Nemám tahle zapoměla. Urvínku, ten důlno! Co tady děláte, Urvínku? Žilku. Vy si tady hráte s mojí hračkou. To je moje. Mani, to je moje. Hračka. To je Adolf. No. To je Adolf. Aha, no, ty to máš i pojmenované, Adolf. Je to Adolf, ano. A víš proč? No to nevím. Protože jsi rád se Stalinem. Manku, ty já už těch mladých úplně zblblený. Žeriku, kam se zas poděl ten pes od tvého člověk z vodítka pustí? Koukej na to! No co to zase hurvaj zmáš? Kde jsi to našel? Tady. Aha. To je nějaká cíplotina, ne? Že? Zmení to na čůno! Musíš si dělat pořádek. Tady máš brýle půl sněhu. No, co teď uvidím? Úplný prdlajs. No, hlavně na vás, abych viděl. Bacha fréza, já jsem od sněhu se učistil. No, manko, to je zase sněžná. A kde je Žeriček? Žeriku! Žeriku! Sotva ho člověk pustí z vodíka, že ano? Tak se ten pes zase ztratí, tak za nějakou kočkou běžel. Žeričku! No jo, mankote. Mě volá. A jo.